Чуангсу. Чуангсу je vzácný květ. Vzácnější než Buddha nebo Ježíš, protože prostě pochopil. Neměl žádnou metodu ani meditaci. Čuangsu říká, prostě pochopte jednoduchost celé věci. Narodili jste se, jaké vás to stálo úsilí. Vyrůstáte, jaké vás stojí úsilí, abyste rostli. Dýcháte, jaké úsilí vynakládáte při dýchání. Všechno se děje samo, tak nechte se tím trápit. Nechte život plynout a pak budete plynout s ním. Nebraňte se tomu a nesnažte se jít proti proudu. Dokonce se ani nesnažte plavat, jen splývejte s proudem, ať plyne kamkoliv. Buďte bílý oblak plující po obloze. Pluje jen tak, bez cíle. Plynutí je nejvyšší rozkvět. To hlavní, co je u Chuangsu třeba pochopit, je přirozenost. Vyhýbejte se všemu nepřirozenému, nedělejte to, co není přirozené. Přirozená podstata úplně stačí a vy ji nemůžete nijak vylepšit. Ego vám však říká, kde pak vy můžete svou přirozenou podstatu zdokonalit. A přesně tak fungují všechny společnosti. Snaha vylepšovat přirozenou podstatu člověka vychází ze společnosti a všechny společnosti jsou jako nemoc. Čím je člověk kulturnější, tím je nebezpečnější. Chuangsu není příznivcem žádné společnosti. Říká, že přirozená podstata je to nejvyšší a nazývá ji Tao. Tao znamená, že přirozená podstata je dokonalá a nedá se vylepšovat. Pokud se ji snažíte vylepšit, zmrzačíte ji. Přesně tak mrzačíme všechny děti. Každé dítě se narodí jako Tao a my ho pak mrzačíme pomocí společnosti, civilizace, vzdělání, morálky, náboženství. Mrzačíme ho ze všech stran a ono pak žije, ale není živé. Slyšel jsem, že jedna holčička šla na oslavu narozenin své kamarádky. Byla hodně malá, byly jí teprve 4 roky. Zeptala se své matky, byly takové oslavy a zábavy i v době, kdy jsi byla živá? Čím je člověk vzdělanější a civilizovanější, tím víc je mrtvý. Chcete-li vidět úplně mrtvé lidi, kteří jsou přesto živí? Zajděte do kláštera, zajděte za knězem do kostela, zajděte za papežem do Vatikánu. Tihle lidé nejsou živí. Bojí se žít, mají takový strach z přirozenosti, že ji neustále potlačují. Už teď leží v hrobě. Můžete ten hrob krásně pomalovat, můžete do mramoru vyrýt vzácné ozdoby. Ale ten člověk uvnitř je prostě mrtvý. Společnost vás zabíjí, společnost je zabiják. Společnost je pomalu působící jed, je to sebevražda. Chuangsu a jeho starý mistr Laozi jsou proti společnosti. Jsou pro přirozenost, pro přírodu. Stromy jsou na tom lépe než vy, ptáci a ryby v řece jsou na tom lépe než vy, protože jsou živější a tančí v rytmu přírody. Úplně jste zapomněli, co je přirozenost. Popíráte ji od samého základu. A jakmile začnete popírat přirozenost, začnete odsuzovat sex. Protože z toho všechno vychází. Celá příroda překypuje sexuální energií a láskou. Ptáci zpívají, stromy kvetou, všechno je to explodující sexuální energie. Květiny jsou sexuální symboly, zpěv ptáků je sexuální, celé Tao není nic jiného než sexuální energie. Celá příroda prosazuje sebe, miluje sebe, vstupuje do stále hlubších extází, lásky a existence. Takže chcete-li zničit přirozenost, odsuzujte sex. Odsuzujte lásku a vytvářejte morální představy o životě. I když tyto morální zásady možná vypadají krásně, stanou se z nich mramorové náhrobky a vy zůstanete ležet uvnitř. Nějaký opilec si možná pomyslí, že víte, co je život, že víte, jak žít. Ale ten, kdo je při smyslech, řekne, že vlastně nejste vůbec živí.
Vaše morálka je jakási smrt. Než vás zabije smrt, zabije vás společnost. Proto je poselství Chuangsu tak nebezpečné, tak revoluční, tak rebelské. Protože říká, nechte přírodu fungovat. Nestanovujte jí žádné cíle. Kdo si myslíte, že jste, že chcete určovat cíl a účel? Jste pouhá částečka, jedna malá buňka. Kdo jste, že se snažíte přimět všechno ostatní, aby to fungovalo podle vás? Je to ohromně nebezpečné poselství, znamená prolomit všechny bariéry a nechat přírodu vybuchnout. A to je nebezpečné. Kněží se bojí pravých zdravých lidí, protože zdraví je v jejich očích cosi nemorálního. Možná jste slyšeli o německém mysliteli z 20. století, jenž byl ve své době hodně slavný. Byl to hrabě Kaiserling. Byl považován za velkého náboženského filozofa a do svého deníku napsal, zdraví je ta nejméně morální věc na světě. Zdraví je energie a energie je požitek, energie je radost, energie je láska, energie je sex, energie je vše, co je přirozené. Zničte tuto energii, oslabte ji a potlačte. Proto se lidé tak často postí, ničí tím energii, brání energii procitnout a začít proudit. Zbožní lidé si vždycky mysleli, že zdraví je nebezpečné. Proto se stalo duchovním cílem nebýt zdravý. Znovu opakuji, že Chuangzi je ohromný rebel. Říká, přirozenost, energie, nadšená extáze a spontánní vyrovnanost, nic víc není zapotřebí. Není třeba vyvíjet úsilí. Všude v přírodě je tolik krásy a nikde žádné úsilí. Růže je krásná bez jakéhokoliv úsilí. Kukačka kuká bez jakéhokoliv úsilí. Podívejte se na jelena, jak je živý, plný energie a rychlý. Podívejte se na zajíce, jak je bděle vědomý, že by mu i Buddha záviděl. Pozorujte přírodu, všechno je tak dokonalé. Můžete zdokonalit růži, můžete přírodu nějak vylepšit, jen člověk se nějak nevyvedl. Proč nemůže být krásný, aniž by o to usiloval, stejně jako to dělá růže? V čem je problém? Hvězdy jsou krásné a nijak o to neusilují a nezaujímají joginské pozice, tak proč to neplatí i o člověku? Člověk je součástí přírody, stejně jako hvězdy, proto Chuangzi říká, buďte přirození a rozkvetete. Jakmile toto poznání pronikne hlouběji do vašeho nitra, zjistíte, že není o co usilovat. Přestanete si plánovat budoucnost a začnete žít tady a teď, a bude jen přítomný okamžik, jenž je věčností. Už teď jste ve stavu Buddhy, už teď jste Buddha. Jediný problém je, že jste tomu nedali možnost rozkvést, protože se příliš soustředuje na své projekty. Květina kvete bez úsilí, protože neplýtvá energii na zbytečné projekty. Květina neplánuje do budoucnosti, květina je tady a teď. Buďte jako květina, buďte jako pták, buďte jako strom, řeka či oceán, ale nebuďte jako člověk, protože člověk udělal někde chybu. Příroda a přirozenost, spontánní přirozenost, prostá úsilí. To je podstata učení, které vám přináší Chuangzi. Chuangzi říká, jednoduchost je to pravé. Začněte s tím pravým a jde to jednoduše. Ustupujte jednoduše a najdete to pravé. Ta pravá cesta k jednoduchosti vede přes zapomnění na tu pravou cestu a přes zapomnění, že cesta je jednoduchá. Chuangzi je zcela jedinečný. Je to naprosto výjimečný mystik v celých dějinách lidstva. Jeho výjimečnost spočívá v tom, že říká absurdní věci. Všechny jeho básně a příběhy jsou úžasně absurdní. A také důvod, proč si zvolil absurditu jako způsob vyjadřování, je zcela výjimečný. Je to stišení mysli.
Nic racionálního ji nezastaví. Pokračuje dál a dál. Vše logické je pro mysl výživou. Pouze absurdní věci mysl šokují. Je to mimo její chápání. Jeho příběhy, jeho básně a jeho výroky byly tak absurdní, že od něj lidé většinou odcházeli, protože si mysleli, že je blázen. A ti, kteří byli tak odvážní, aby s ním zůstali, zjistili, že žádná meditace není zapotřebí. Stačí naslouchat jeho absurdním výrokům a mysl přestane fungovat. A to je smysl meditace. Meditace není spojena s myslí. Při meditaci se mysli zbavujete. Není na co se soustředit, není o čem rozjímat, není o čem meditovat. Je to stav bez mysli, je to absurdní ticho, nenarušené jediným záchvěvem myšlenky. Na východě lidé vyzkoušeli mnoho metod, jak zastavit neustálé štěbetání mysli. Jak ji obejít, jak ji zastavit, jak se dostat mimo ní. Chuang se k tomu přispěl svým vlastním jedinečným způsobem. Říká, absurdní věci a mysl je nedokáže ovládat. Mysl potřebuje něco rozumného, racionálního, logického, to je její území. Absurdita je mimo ní. Tohle je hodně známý příběh o mistru Chuang Tse. Jednoho rána se probudil se slzami v očích a byl ohromně smutný a nešťastný. Jeho žáci ho nikdy předtím neviděli tak smutného a nešťastného, ani uplakaného, protože to byl osvícený mistr. Tak co se stalo? Přiběhli a vyzvídali, můžeme ti snad nějak pomoci? Chuang se odpověděl, to sotva. Žáci řekli, ale my chceme vědět, jaký problém tě tak trápí, vždyť ty jsi problémy překonal. Chuang se prohlásil, tak to bývalo, ale dnes v noci jsem měl sen a ten narušil veškeré moje poznání, pochopení, sebeuvědomění a osvícení. Všechno to vyšlo vniveč. Žáci řekli, a to způsobil jeden sen? Chuang se odpověděl, nebyl to obyčejný sen, protože mě dokázal úplně rozhodit. Žáci naléhali, prosím, vyprávej nám ten sen. Chuang se jim řekl, že v tom snu se změnil v motýla. Žáci se smáli a pak řekli, proto přeci nemusíš být smutný a nešťastný a plakat a myslet si, že tvé osvícení a sebepoznání vyšlo vniveč. Je to pouhý sen a nemusíš se tím nějak trápit. Lidé se ve snech mění v různé věci, ale sen je jenom sen. Chuang se prohlásil, já vím, že sen je jenom sen, mě však dělá starost, kdo vlastně jsem. Jestliže má Chuang se v noci sen, že se z něj stal motýl, pak se motýlovi může zdát, že se z něj stal Chuang se. A to mě mate, kdo jsem, Chuang se nebo motýl. Je-li Chuang se schopen snít o tom, že je motýl, nedá se vyloučit možnost, že když si motýl zdřímne na růžovém keři, zdá se mu, že se z něj stal Chuang Tse. Kdo mu v tom může zabránit? Otázka tedy zní, už jsem procitl nebo motýl dál sní, že je Chuang Tse. Tak mi řekněte, kdo jsem, motýl nebo Chuang Tse. Úplně je tím zmátl, co na to říct? Ten muž si liboval v podobných absurditách. Miliony lidí po miliony let měli nějaké sny, ale nikdo nikdy nepoložil takovou otázku. I vy jste měli nějaké sny, ale zeptali jste se někdy na něco takového? Uvažovali jste někdy, že když se probudíte, je to možná začátek nového snu? Jak si můžete být jistí, že už nesníte? Ve snu jste si byli jistí, že jste motýl a teď jste si jistí, že jste Chuang Tse? Je to úplně stejná jistota. A navíc, když se probudíte, můžete mít určité podezření, můžete pochybovat, ale když sníte, nemáte vůbec žádné pochybnosti. Žádné podezření, žádný otazník, jste prostě motýl. Chuang se řekl, posaďte se a meditujte a najděte odpověď, kdo jsem. Podívali se jeden na druhého, jak o tom mají meditovat, jak o tom mají přemýšlet. Něco takového je nemyslitelné, je to mimo mysl. Jeho nejmilejší žák, Lie S,
byl právě v sousední vesnici. Po návratu spatřil tento výjev. Chuang Tso sedí s usazenýma očima na posteli, všichni jeho žáci mají zavřené oči a jejich mysl je zjevně úplně bezradná. Co na to má mysl říct? Ta otázka je absurdní. Lie Se se zeptal žáka sedícího poblíž dveří, co se to děje. Zdá se, že je to něco moc vážného. Nikdy jsem tu takovou vážnost neviděl. A proč mistr pláče, co pak někdo zemřel? Žák odpověděl, vymyslel si další absurditu. Nikdo nezemřel a nic se nestalo. On nás prostě jen trápí a my o tom máme meditovat, a vysvětlil mu, v čem je problém. Lies řekl, jen žádný strach, klidně meditujte, já se hned vrátím. Vyšel ven a po chvíli se vrátil s vědrem plným studené vody a všechnu ji na mistra vylil. A Chuang Tso se smíchem řekl, kdyby se zvrátil dřív, ušetřil bys tyhle hlupáky velkého trápení. Vypadají ohromně vážně, jako by opravdu přemýšleli. A mě bys ušetřil slz a soužení. Už to stačí. Další vodu na mě nelij, je strašně studená. Lies se zeptal, už si ten svůj problém vyřešil? Chuang se odpověděl, je to vyřešeno, ty jsi můj nástupce. Takovou otázku nemůže vyřešit mysl, mysl je zcela neschopná. Chuang se má stovky příběhů a byl to zjevně velmi zvláštní typ génia. Už jen vymyslet takové příběhy není snadné, ale jeho učení je velmi prosté. A ti, kteří u něho zůstali, byli osvícení. Je to výjimečný jev. Překonal dokonce svého mistra Laos, měl kolem sebe pár osvícených lidí, ale většina jeho žáků si dál uchovala svou nevědomost. Překonal Gautamu Buddhu, i ten měl pár osvícených žáků. Ale bylo to velmi malé procento, protože měl tisíce žáků a asi jen tucet z nich byli osvícení lidé. Chuang Tso měl v dějinách mystiků výjimečné postavení. Všichni jeho žáci byli osvícení. Nedal jim pokoj, dokud nebyli osvícení. Šel po nich tak tvrdě, že se nakonec rozhodli, že budou radši osvícení. Každý den jim připravoval nová muka, mohli se zachránit jen tím, že budou osvícení. Ale jeho metoda je velmi jednoduchá a ona báseň obrazně vystihuje celý jeho přístup. Jednoduchost je to pravé. Tohle se nikdo neodvážil říct. Lidé si naopak myslí, že všechno má být co nejsložitější. Vyrůstali jste ovlivňováni různými tradicemi. Je to nepravé, že to nepravé je snadné a to pravé je náročné. Vyžaduje to trénink, disciplínu, musíte stále něco potlačovat, zříkat se světa, odříkat si radosti. Lži jsou snadné, pravda je obtížná. V takových podmínkách žije lidstvo. Ale Chuang se má opravdu úžasný vhled. Říká, že jednoduchost je to pravé. Proč se lidé snaží, aby to pravé bylo tak složité? Všichni vaši svědci neustále všechno komplikují. Je to určitá psychologie. Egu se líbí jen to, co je složité. Čím je úkol složitější, tím větší je to výzva pro ego. Výstup na Everest je náročný. Než Edmund Hillary vystoupil na jeho vrchol, zemřeli předtím stovky lidí. Celé století tam přicházela skupinka za skupinkou a když se to Hillarymu konečně podařilo, nenalezl tam vůbec nic. Na samém vrcholu není ani moc místa. Na nejvyšší bod se může postavit jen jeden člověk. Lidé se ho pak vyptávali, co vás k tomu přimělo. Dobře jste věděl, že během jednoho století tu přišly o život stovky horolezců a jejich těla se většinou ani nenašla. Proč jste se pustil do něčeho tak nebezpečného? Hillary odpověděl, musel jsem to zkusit. Uráželo to mé ego. Jsem horolezec, miluji slézání hor a připadalo mi ponižující, že je tu Everest a nikdo se nedokáže dostat až na jeho vrchol. Nešlo o to, že bych tam chtěl něco najít. Ale prostě se cítím ohromně šťastný. Co je to za štěstí? Vždyť jste nic nenašli. Tohle štěstí spočívá v tom, že ego se ještě víc vytříbilo.
Jste první člověk v dějinách, který se dostal na vrchol Everestu. Teď se na vaše místo už nikdo jiný nedostane. Každý, kdo se tam vyšplhá, už bude druhý, třetí. Ale vy jste se dostali do dějin, vy jste první. Nic jste sice nenašli, ale nalezli jste úžasnou výživu pro své ego. Možná si to Edmund Hillary ani neuvědomoval. Všechno náboženství věci komplikují, protože pak jsou přitažlivější. Přitažlivější pro ego. Ale ego není to pravé, ego nezná pravdu. Chápete to dilema? Ego přitahuje to, co je složité. Chcete-li, aby se z lidí stali svědci, musí být vaše pravda, vaše nauka hodně složitá. Čím je složitější, tím více líbí egoistům, doslova je magneticky přitahuje. Ego však nemá pravdu, je to ta nejhorší věc, jaká může člověka potkat. Nemůže vám sdělit pravdu, může jen posílit vaše ego. Chuang se říká, že jednoduchý výrok je ten nejpřesnější. Jednoduchost je to pravé, protože jednoduchost ego nepřitahuje. Jakmile kráčíte cestou k jednoduchosti, začne ego umírat. A když ego úplně zmizí, došli jste k realitě, k tomu pravému, k pravdě. Pravda musí být přirozená. Jednoduchost je přirozenost, objevíte to, aniž byste o to usilovali. Výrok, že jednoduchost je to pravé, znamená, že přirozenost je to pravé, neusilování je to pravé, bytí bez ega je to pravé. Začněte s tím pravým a jde to jednoduše. Jsou to dvě strany jedné mince. Pokud si myslíte, že jste začali žít ten pravý život, ale jde to obtížně, pak si uvědomte, že to není to pravé. Žijete-li ten pravý život, všechno je stále jednodušší a uvolněnější. Je to plynutí s proudem. Jít proti proudu je obtížné, ale plynout s proudem je snadné. Buď si zvolíte ty nejsnazší cesty a věci v životě, ty nejpřirozenější věci v životě, a pak to bude to pravé, nebo si můžete vybrat jinou cestu, ale vždy mějte na paměti, že měřítkem je, zda vám to přináší uvolněnost a pocit relaxace. Postupujte jednoduše a najdete to pravé. Ani na jediný okamžik nezapomínejte, že vše složité je potravou pro ego, která je překážkou způsobující, že jste slepí a hluší, že se vaše srdce nedokáže pořádně otevřít, že nejste schopni milovat, tančit, zpívat. Postupujte jednoduše. Celý váš život by měl být jednoduchý. Jen tak nebudete posilovat své ego. Budete přirozená a obyčejná bytost a podle mistra Chuangso i podle mě je obyčejnost zcela výjimečná. Lidé, kteří se snaží být něčím výjimečným, vůbec nic nepochopili. Buďte obyčejní, buďte nikdo. Vaše okolí vám v tom ale brání a kazí vás. Lidé říkají, být jednoduchý znamená být líný. Být obyčejný je ponižující. Pokud neusilujete o moc, prestiž, odpovědnost, nemá váš život smysl. Tohle vám cpou do mysli. Chuangsi vás těmito jednoduchými větami zbavuje okolních vlivů. Postupujte jednoduše a najdete to pravé. Nikdy se ani na malý okamžik nedejte zlákat tím, co je složité. Jinak se z vás sice stane někdo, premiér nebo prezident, ale ztratíte svou božskost. Jednoduchost je božská. A na tu poslední část byste neměli nikdy zapomínat. Ta pravá cesta k jednoduchosti vede přes zapomnění na tu pravou cestu. Protože už jen zapamatovat si to není jednoduché. Ta pravá cesta k jednoduchosti vede přes zapomnění na tu pravou cestu a přes zapomnění, že cesta je jednoduchá. Čemu si něco takového pamatovat? Úplně se uvolněte. Buďte přirození jako stromy a ptáci. Mezi ptáky nenajdete žádného svědce ani žádného hříšníka. Žádný strom není ctnostný nebo plný necností. Všechno je jednoduché, tak jednoduché, že si to ani nemusíte pamatovat.
Já s mistrem Chuang se souhlasím, rád bych se s ním setkal. Kdybych měl možnost setkat se s jedním mystikem z celých dějin lidstva, vybral bych si mistra Chuang se. Svět mu nerozuměl. Je to zcela pochopitelné, ničil všechna přikázání říkající, co je správné, a ničil je velmi jednoduše. Patřil mezi nejpřirozenější lidi, jaké svět poznal. Nedával žádný řád, nedával žádnou nauku, nedával žádný katechismus. Prostě jen vysvětloval jedno jediné, budete-li přirození a obyčejní, tak jako ptáci a stromy, rozkvetete, rozepnete křídla a vzlétnete na širou oblohu. Nemusíte být světci. Světci jsou v neustálém napětí, v mnohem větším napětí než hříšníci. Poznal jsem obojí a kdybych si měl vybrat, zvolím si za svou společnost raději hříšníka než světce. Světci jsou ta nejhorší společnost, protože jejich oči jsou plné odsuzování. Měli byste dělat tohle a tamto byste dělat neměli. Začnou vás ovládat, odsuzovat, ponižovat, urážet, protože správné je jen to, co dělají oni, a to, co děláte vy, správné není. Otrávili svým jedem vaši přirozenou podstatu natolik, že kdybyste hledali opravdové zločince, najdete je mezi vašimi svědci, ne mezi hříšníky. Hříšníci nikdy nikomu tolik neškodili. Chuang se říká, že jakmile cítíte napětí, uvědomte si, že to, co děláte, není to pravé. A on jako jediný na to stanovil úžasné měřítko. Jednoduchost je to pravé. Začněte tím pravým a jde to jednoduše. Postupujte jednoduše a najdete to pravé. Ta pravá cesta k jednoduchosti vede přes zapomnění na tu pravou cestu a přes zapomnění, že cesta je jednoduchá. Uvolněte se do prázdnoty. Staňte se součástí uvolněného vesmíru. Uvolněte se tak, že zapomenete na jednoduchost a bude vám jedno, co je to pravé. To je podle mě osvícení. Když mistru Chuang se zemřela manželka, přišel za ním císař, aby mu vyjádřil upřímnou soustrast. Chuang se byl takový mudrc, že za ním chodil i císař. Byl to jeho přítel, císař byl přítel mistra Chuang se a občas si ho zval do paláce, aby ho učil moudrosti. Chuang se byl pouhý žebrák, ale velký mudrc. A císař za ním přišel a v duchu si opakoval, co mistrovi řekne, když mu zemřela manželka. Vymýšlel si, čím by ho utěšil, ale jakmile ho uviděl, zneklidněl. Chuang se zpíval, seděl pod stromem, hrál na hudební nástroj a hlasitě pěl. Vypadal ohromně šťastně a přitom mu ráno zemřela manželka. Císař znejistěl a řekl, mistře Chuang se, divné je už to, že nepláčeš. Ale ty si dokonce zpíváš, to je příliš. Chuang se zeptal, a proč bych měl plakat? Císař odpověděl, zřejmě ještě nevíš, že ti zemřela manželka. Chuang se na to řekl, já vím, že moje manželka je mrtvá, proč bych měl plakat? Když je mrtvá, tak je mrtvá. Já jsem nečekal, že bude žít věčně. Bylo mi jasné, že každým dnem umírá a dnes se to prostě stalo. Někdy se to stát muselo. Dnešek je pro smrt stejně vhodný, jako kterýkoliv jiný den. Tak proč bych si neměl zpívat? Kdybych nespíval, když je tu smrt, tak bych nespíval, když je tu život, protože život je neustálá smrt. Každou chvíli někde někoho potká, život je neustálá smrt. Kdybych nespíval v okamžiku smrti, tak bych nemohl vůbec zpívat. Život a smrt nejsou dvě různé věci, je to jeden celek. Když se někdo narodí, narodí se s ním smrt. Když někdo dospívá, dospívá ke smrti a to, čemu se říká smrt, je pouhé vyvrcholení takzvaného života. Tak proč bych neměl zpívat? A navíc ta ubohá žena se mnou prožila mnoho let a ty mi ani nechceš dovolit, abych jí svým zpěvem vyjádřil svou vděčnost. Odchází v míru, harmonii, hudbě a lásce. Proč bych měl plakat? Lidé pláčou, když něco očekávají, ale ono se to nestane. Já jsem nikdy neočekával, že tu bude na věky. Když člověk nic neočekává a po ničem netouží, nemůže být zklamaný. Uvědomte si ten rozpor. Neustále po něčem toužíme, ale nedaří se nám to.
A pak se snažíme tříbit pocit spokojenosti. Tato sutra říká, že člověk netouží a také vidí marnost své touhy. Druhý rozpor. Člověk tříbí pocit spokojenosti jen v případě neúspěchu. Máte-li úspěch, ohromně se radujete. Ukazujete to, že pocit spokojenosti byl falešný. Když neuspějete, řeknete si, i tak jsem spokojený. Ale když uspějete, doslova překypujete radostí, tak to ale není. Za vaší spokojeností, pod povrchem spokojenosti, se ukrývá určitý smutek. Jinak byste se při úspěchu tolik neradovali. Jste-li šťastní, když se vám něco podaří, pak není možné necítit smutek, když se vám něco nepodaří. U lidí jako Chuangse nebo Buddha je úplně jedno, zda mají nebo nemají úspěch. Není to důležité. Jsou neustále spokojeni. Váš falešný pocit spokojenosti však dokáže narušit i úspěch. Je to pro vás jakési centrum, kam se uchylujete v případě nezdaru či zoufalství. Když se vám daří, vyjdete z toho centra ven a vyletíte na oblohu. Tančíte a skáčete radostí a štěstím. Tak to ale není. Ukazujete to, že vaše centrum bylo falešné. Bylo to jen nouzové řešení, není to vaše pravá podstata. Ten, kdo je opravdu spokojený, necítí rozdíl mezi úspěchem a neúspěchem. Ani nemůže. Žádný rozdíl v tom totiž není. Ať se děje cokoliv, je spokojený. Je mu jedno, zda se mu něco podaří nebo nepodaří, protože netouží po určitém výsledku. Nemá určitou budoucnost. Jeho budoucnost plyne a nic na ní nepůsobí. Je připraven přijmout ji, ať je jakákoliv. Vzpomínám si na jednu anekdotu o mistru Chuangse. Když mu někdo něco řekl a občas se stávalo, že to ani nestačil říct, Chuangse vždycky prohlásil, dobře, výborně. Byl to jeho zvyk. Někdy z toho vznikaly velmi podivné situace, protože někdo třeba řekl něco, co nebylo dobré, nebo co on nechtěl slyšet, ale Chuangse vždycky prohlásil, dobře, výborně. Někdo například řekl, zemřela mi manželka, a Chuangse na to řekl, dobře, výborně. Jako by to ani neslyšel, nebo někdo řekl, v noci mi zloději vykradli dům, a Chuangse řekl, dobře, výborně. Jednomu, kdo si řekl, tvůj sen spadl ze stromu a zamlil si obě nohy, Chuangse na to prohlásil, dobře, výborně. Lidé si začali myslet, že možná nezná význam slova dobře, protože pokud nic není špatně a všechno je dobře, překračujete hranice jazyka. Sešli se lidé z celé vesnice a žádali ho, prosím, buď tak laskav a řekni nám, co myslíš slovem dobře. Protože my ti sdělujeme různé věci a někdy říkáme, že někdo zemřel nebo ho postihlo neštěstí a ty stále říkáš dobře. A dnes ráno spadl tvůj vlastní syn ze stromu a zlomil si obě nohy. Byl ti jedinou oporou ve stáří, až do dnešního dne ti sloužil a teď budeš muset ty sloužit jemu. Jsi velmi starý a je to pro tebe neštěstí, ale zase si řekl dobře. Chuangse pravil, neukvapujte se. Život je nesmírně spletitá záležitost. A stalo se, že příští den vstoupila ona země do války a sousední zemí a všichni mladíci museli povinně vstoupit do armády. Pouze syn mistra Chuangse tam nemusel, protože měl zlomené obě nohy. A lidé říkali, zdá se, že do toho všeho vážně vidíš. Řekl si dobře a ukázalo se, že je to dobře. Chuangse opáčil, moment, neukvapujte se, život je spletitý a věci mají svůj vývoj. Jeho syn byl zasnoubený s jednou dívkou, ale následující den členové její rodiny prohlásili, že se za něj dívka neprovdá, protože to byl hodně těžký úraz a není naděje, že mladík bude ještě někdy chodit. A lidé zase říkali, zdá se, že je to přeci jen špatné. Chuangse prohlásil, moment, neukvapujte se, život je velmi trpělivý. Za týden dívka, která se původně měla provdat za jeho syna, ale rodina jí to nedovolila, náhle zemřela. A znovu se vesničané seběhli a říkali, jak to děláš, dokážeš to záhadně odhadnout, ty jsi snad věděl, že umírá. Ale Chuangse dál opakoval, moment, neukvapujte se, Chuangse říkal, že nemáte-li žádná očekávání, pak je všechno v pořádku. Život je nekonečný, to jen my nejsme dost trpěliví. Děkuji vám za vaše trpělivé naslouchání.